Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Takže what's up lidi, zdravím vás, tady u reakce, tady Kylo, ahoj, horáno. Čau. A dnes reagujeme na jeden track, klip od Porsche Boya, a Shimmy Living Life, Simi. je to Shimmy Living Life. A je to... A Pasta Fendi. Track Hands Up a je to z Porsche Boya z Alba, což poslouchal za? Teď je nějaké nové vůbec. No šustiák boj, no. Už třeba dva měsíce, no třeba. Ty vole, přiznám se, že vůbec jsem nějak nezaregistroval ani, že to nějak vyšlo. Poslední, co vím, nějaký projekt, že byl s tím Venem, ne? Společný. No to bylo IPčko, no. Jo, no. Eastside, něco, jsem sám. Tak vůbec jsem netušil, že něco vyšlo, nějak jsem úplně tohle vypustil. No, musím říct... Jak to hodnotíš teda? No, moc mě to nebaví, no. Popravdě. Jo. A, nevím, jako on dělá takový ten styl, jako takový ten rychlejší, že jo? No teďka Rohony, ne? Rohony, Angurn. No, jasný, jakože, ale takový trošku jiný, takový víc jako... Moc složitější mi přijde, že to tak jako až tak jako mě to až jako nebaví. Že to je takový do umělec, no, nevím, no, takový, to trošku jako takový, no. Já jako nemůžu hodnotit, já nevím, ale aspoň třeba tenhle track něco ukáže. Takže jako je to něco na styl, jak bylo, jak je od Shimmy Living Life, ta teďka ten největší hit. Pussy Power? Jo. To je jako, takovýho, že jako, to je Shimmy, to je Porsche Boyův track? No, myslím si, že jo. Ne, Shimmyho. To je dvojbodka. Jo, ale jako je tam Porsche Boy, no vlastně. No však jo, na featu. No. No a takže něco takového jako očekávat na tom albu, nebo... No není tam jako nic takového právě úderného. Jako tady toto, ale toto mi přijde jakoby... Nebude to jak ten Pussy Power, jo? Myslím si, že to jako nerost... Nebude to znít na těch akcích. Jak Pussy jako, Power. To určitě ne, si myslím, no. Ale jakože je to dobrý, ale... Já bych to třeba jako nepustil jako v klubu, no, nebo nepustím si to jako takhle v autě, nebo tak. OK. Nevím, jak něco, takže... Já jsem to ještě fakt neslyšel, projekt jsem úplně mě minul a tohle vůbec taky, tak to uslyším úplně poprvé. Nebo možná, jestli to uslyšíme někde na Instagramu, už jsem to viděl a nějak jsem tomu nevěnoval pozornost, nevím. Ale jsem rád, že to teda fakt aspoň vidím jako syrově, takzvaně. Takže jdem na to, nebo? Jdeme na to. Okay. Put your hands up in the... Put your hands up in the... Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up in the... Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up in the... Was ist gut? Bei Sibuk. Ich habe keine Zeit zum Bissoko, ja Kluft Ballon. Vodka Mathe, Feuer und Gabe, das ist bei Zweck, so schüchter Kuh. Lächel dein mit Flaschen, Papa, Moja, Kupfer, Kugel, keiner muss Stilo im Kampf, Diskothek. Faute Zeller, Gruppe, Skufra, du nicht so buffer. Hände hoch, bitte Song, Mimo, Zelli, Jane. Man frug, ein Tauschen, trink, groß, leb aufs Pohar an der Sam. Hut, Bam, muss ich rad, lauf, so schill, ich parte, prischli, kap. Schnell, lass mich nicht, Brecha, Kost, am Tauschen, Eike, man muss das. SBS, man, nächste Bus, ich bin, nimm, am Sprau, nicht, Dress, Kopf. Fakt, war die Musche, man, schuss, ja, kino, auf nicht, Waka, Hot, so, Boss. Ja, der ist sie mit, da, mir, Hot, Model, die such nicht, Alkohol. Ja, man, Bot, sie, ja, ja, ich, tak, so, bo vidím už tvoj mo. Put your hands up in the air, keď jsem boj, so in the club. Prýdem zajtra až nad ráno, mám mi kľud, posielam. Mua. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up in the, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up in the, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up in the, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up in the. My nelíbe, kuká se na mě milo. Vždy keď se vrátím hlavy, vyměním a čud za pivo. Celé očurané věce jsem nasal do mojich džinov. Věženě jsem na filmy. Očurané věce. To je docela dobrý. Dneska to bude
tom jak malý. Co se to stane, tu ostane, nejdem řešit vztahy. Miky je ťahuň, leje mi to do hlavy. Vrátím se další ráno, nespám, len mi bajber mami. Dojdem na pumpu, kupím ďalš flašu jak boss. A vlastně v koži Herman Cardon a mě boss. Ty trojliter, široký boss. Sypíš bro, keď zvoním pod branou, jsem nočné more susedou. Puč to hands up, puč pučo hands up, puč to hands up, puč pučo hands up, in the puč to hands up, puč pučo hands up, puč to hands up, puč pučo hands up, in the hands up, hands up, hands up, puč to hands up, in the hands up, hands up, hands up, puč pučo hands up, in the hands up. Tak. No, jako, hele, dovedu si asi představit, že to zní někde na party, jo? No jo, ale dokážu si představit, jako jestli to někoho baví, tady, jakože, víš to, jako... Tak je to takový... Přijde mi to takový suchý. Je to hrozně obrovská směs, mně přijde něčeho, je to, je tam, jako ten klip prostě ti hrozně pak, jako, ukáže, jak on to myslí, nebo, no. Jako řekl bych, že prostě klip ti vždycky zkreslí tu hudbu a tady vlastně... Podle mě ten klip ukazuje nějakou tu stylizaci do té minulosti, to východní, to takový... východní Německo, Rusko, připomínalo mi to trošičku styl, jak se jmenuje takový ten zpěvák, ty vole, ruský z těch východních zemí, nebo nevím, jestli je Rus. My big is big, teda my dick is big, little big. No, jo. Trošičku mi to třeba evokuje ho. Něčím. Jako, no, může být, no. Ale tak jako, proč třeba jako hodně, že ten Pumpim, že hodně jako ty své klipy jako stylizuje do toho old schoolu. Jo, jako mě ten styl jeho baví, netvrdím, že on, ale přivádí sem něco úplně novýho. Jako něco novýho, co bylo, byl Stanko Lobotka, to bylo něco. No tož to. To bylo něco úplně. A tak ono byl pak problém to překonat, že jo, pak, on pak vydal to album, že jo, co máme tady to z Domu pryč, což bylo hodně povedený. Mhm. A od té doby, no, tak už ani nevím, tak ten, jestli to je potom ten Šusťák. Tak bo, s tím Venem. No to právě, že to je, nevím, je to jako nějak moc, ono je to takový to... moc složit. Soft. Takový moc. A zároveň tvrdý, ale ten je to pasi, soft. Ten Pussy Power, že jo, ten je dobrý, že jo. A tak to je prostě toho Simiho. No jasně, no. Ale jo, jako, nedá se říct, že by jako, ne, zase jako, mě Porsche Boy takhle jako baví, co teďka za poslední roky dělá. On prostě na té Slovensku jako je výrazný. Baví mě ta osoba celou dobu, měl tož ten, to je, to měl ten útlum, že jo, teď zase to nějak nakopl. Toto, ten Pumpin mě třeba bavil víc, že jo, to bylo takový víc to, originálnější, toto je taková, tady ta stylizace do té minulosti. A všem je takový suchý, jako no. No, to není to úplně nic novýho, jako i ta stylizace do té minulosti, říkám, toto už jsme v průběhu let viděli. No, tak myslím jako ten track přímo, nemyslím jako ten klip, ale jako myslím jako ten track, no, je to, tak je to takový techno prostě, no, jako takový... Jo, daný... tak to je nějaký záměr, no, teďka ten trend, jak to jede, prostě, že jo. Tož techno je hodně v kruzu, no. Je to takový... A chce to asi nějak skloubit, no, jako s tím rapem, určitě, no. Určitě, oni jdou všichni tady těma směrama, jako Rohony to tady dělá, ale... Jo, tož Rohony nedělá techno, že jo. Tento, ale já si myslím, že to bude trend, kterým se bude ubírat i on, že jo, a pojede... Ale Rohony do toho ještě přidal ten vesnický vibe toho, těch tracků, těch úplně nečekaných tracků. Ten to ještě promíchal něčím jiným. Ale myslím si, že to teďka bude hodně, to budeme vydávat, myslím si, že Simi Living Life, Ven, Porsche Boy, všichni jsou tady toto rapeři úplně na to jako dělaní, na tady ty věci. Tak Ven moc ne, ten to moc nedělá. Nebo tak jako, že jsou na tak dělaní, že si úplně dovedu představit, co budou v budoucnu jako dělat. To bude prostě Young Hurn, to bude prostě tady ta vlna. To teprve přijde, jo? Fred Again, co dělá s Lil Yadim, já už jsem to říkal kdysi tady. Jo, prostě budou se promíchávat DJs, prostě s raperama a bude to, už to nebude jenom o raperovi, ale bude tam prostě fakt klást se důraz podle mě na tu hudbu. I. A tady to vidíme, podle mě to je ono. I Pussy Power,
to, co už udělal Rohony, není to, že by to tady ještě nebylo. Takže no, já, jasně, jako, já si myslím, že tady toto je ten trend prostě. Já neříkám, že toto je asi nějaký hit. Toto není Pussy Power. To asi není, nebude. No, není, Pussy, no. Power to trefil, to bude takový ten výraz. To, protože ono to bylo, to ono to bylo vysemplovaný, že jo, něco. Ten Pussy, jo, Power, to taky, jo, to no. Taky, no. A toto třeba, jestli Bůh ví, jestli taky není, že. Ale to je nějaký, ale techno, podle mě no. O to ani nejde, že ten Pussy Power byl vysemplovaný, ale prostě trefilo se to fakt velice dobře. No, jasně, ale když to slyšíš poprvé, tak si řekneš, ty to znám. Asi jo. Ale mě to ani tak neevokovalo, já jsem u toho neměl. Ale prostě dneska je ta doba, že je těžký jako fakt něčím vystřelit a toto zrovna si myslím. Ten Pussy Power se podle mě otiskl, to se povedlo. Že, no, že za 5 let ho klidně ještě budeme tady hrát. Tož to je hit, no. No, no, každopádně toto, neslyšel jsem celý projekt, takže nevím, Karel na to má jiný pohled. Toto, co jsem viděl já, prostě... Jako není to nic originálního už na moje jako očekávání. No, já vím, že to je dneska těžký, ale prostě i s tím klipem dohromady už to není něco, co by mě tak šokovalo. Úplně. Teďka ten Východ frčí, že jo, A$AP Rocky, že jo, vystřelil teďka ten klip z té Ukrajiny. Že jo, vlastně, ten Taylor Swift. No, to jasně, to už je jako dávno vydaný, že jo. No, však ten Taylor Swift, co? Tož to ten... No, však Taylor Swift, ten klip byl natočený 2 roky zpátky, jako. No, však jasně. Že chápeš, že tady vidíš, jako, že A$AP Rocky toto už dávno. Ale teď toto jako nesrovnávám, ale jenom tak jako by the way, že prostě vždycky je fakt jako na konci. Jo, tož takový klip jsme, ale tak takový klip jsme viděli jako několikrát. No, však právě. Jako, že to je teďka, jako, že se snažil dělat něco nového, to jako ne. To prostě jako, že prostě ten styl, já mám což rád, prostě dělali prostě už dlouho takový styl, že jo. Já mám rád, když prostě někdo přijde s něčím, fakt jako když tam najde něco nového. Že prostě třeba ten Rohony, prostě napadlo ho fakt udělat ty vesnický tracky, že jo, ta, jak se to jmenuje, Cassiopeia. No. A to je prostě něco tamto přidaného, něco, co nikdo jiný jako si netroufl udělat. Jinak toto už je prostě takový, že ano, jo, už je tak, ale pak už je to furt stejný, že jo. Už mě to nešokuje. Od Cassiopeia už jako pak nic nevyšlo, jako nic. Nějak originálně, to neříkám, jakože. Tak bylo tam spojení s Myšíkem, jako už, já, no, jako už jenom tenhle track mi stačí jako k tomu, abych to řekl, jako. Jo, jakože Rohony mi přijde originálnější než třeba Porsche Boy momentálně. Tak bych to jako řekl. Jo, tož to asi jako jo, no. A myslím si, že je můžeme srovnat, že jsou to takový trošičku ekvivalenty na obou stranách těch scén. Neříkám, jako Rohony je větší teď, než, nebo no, je větší jak Porsche Boy. No, určitě je větší jak Porsche Boy. Jasně, ale chápeš, jakože nesrovnávám tady třeba Rohonyho s Rytmusem. Jo, srovnávám tady, že mi přijde Porsche Boy trošičku jako podobná vlnka, ale na Slovensku. Jasně, jiný těžko, styl. Těžko říct. No, ale není tak od něho, nejsou tak jako úplně rozdílní, jakože by byli každý úplně jiná věc. Jakože dělají, jsou podobně i staří, podle mě. No a tak jenom, tak jakože to srovnám prostě. Ale no, jako, myslím si, že asi v pohodě, jakože asi bych to zahrál, ale chápu tvůj pohled, no, tak... Těžko říct, já si musím poslechnout ten projekt, vidíme. Jo, jako, já jsem spíš zvědavý, jak se tady s tímhle roztrhne, tady s tím stylem fakt pytel tady na té scéně, myslím si. Tak už to... se tak trochu natrhl, no. Už se to jako, natrhává. Tak už se tak jako většina to tak jako dělá, že jo, tady takový věci. Já si myslím, že to kámo i čuráklik za chvíli začne dělat, jako pose. Jakože typl bych si, že něco takového přijde. Už jsem něco někde slyšel, nějaký leak, kde si, nebo já nevím, a ty... Teď nevím, v čem to bylo, na nějakým videu. A úplně si říkám, ty vole, vás to taky napadne, jako. Ale proč ne? V jejich podání by to mohlo být taky hustý, jo. To uvidíme, no. No, že prostě budou dělat víc diskotékové věci, ale v jejich stylu a myslím si, jo, třeba jak je Stráže, že? Jakože, no, jasně, i když to je meme song, ale prostě chápem se. Takže tak, no, tak já asi nic víc nemám. Asi tak. Takže tak. Takže tak, no, takže dej like, subscribe, follow a čau. Čus.